Ahoj, tady Sábča. Moc jsem se na toto video těšila. U nás se spolu vyrobíme takový to žebříkový. Náravek. Já mám například takový zelený. Tak takový červený. Tak. Takový červený, jo? A můžeme se pustit na to. Akorát to bude na části, takže moc se omlouvám. Že to bude na ty blbý části. Tak mě to nejde, jo? Mě to klouže. Jo? A můžeme se pustit do toho. Tak. No, už máme takto upravený, normální v naší poloze. Vezmeme jednu kuličku. Vezmeme jednu kuličku. Natáhneme. Takto. Další gumičku natáhneme. Takto. Pardon. Nevím, co navlíkám, jo? Dáme takto, budeme to dělat až sem, ne sem. Jsem na ten kolíček. Jeden zbyde a tady ten zbyde, takže sem. Tak můžeme to takhle dodělat, jak jsem řekla. Takže jakoby na kolik jsem. Tak vezmeme. Navlékneme takhle. Vezmeme druhou a navlékneme takhle další. Natáhneme, mě to prolítlo a natáhneme takhle další a natáhneme takhle. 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 Další a natáhneme takto, jo? A teď vlastně to dáme takhle na všechno a takhle si uděláte i druhou stranu, takže vezmeme a dáme. Vezmeme jednu a dáme. Vezmeme jednu a dáme. Další dáme takhle. Já natáčím. Jo, takhle. Další, takhle.
další takhle, další takhle, další takhle, další, další a další takhle a dáme to takhle na všechno. Vrátíme se zase k začátku. Vezmeme jednu a natáhneme jakoby takhle naproti sobě. Další naproti sobě a tak to uděláme až na konec. Jo? Mě vylítla gumička. Další. Takhle. Další a takhle. Další a takhle. Další a takhle. Další a takhle. A naposled takhle. Takhle máme celý nástavek. Teď si zvolíme barvu, jakou budeme mít. Takhle prostřed. Já budu mít zase tu černou, takže vezmeme a natáhneme normálně přes to. Další natáhneme. Nalekněte se, že vám to dělá takové obloučky, ale to dělá, když to stavujete dolů. A ničeho se nebojte. Další. Další. Takhle další. Takhle posunu. Další. Další a navlékáme po jedné gumičce. Furt po jedné gumičce přitom. Další. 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 A další. Takhle. Jo, takhle bychom to mohli mít. A teď se vrátíme zase k začátku. Budeme zase ty červené navlékat takhle přes to. Zase takhle naproti sobě. Jo? Můžeme začít. Navlékáme furt naproti sobě. Ale prostě to drželo naproti sobě ty gumičky. Když bychom to tam neudělali, tak by nám nevzniklo tohle ty mřížky, takhle ty gumičky přes tu černou. Další. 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 Další.